Krásný den, dneska pro vás mám unboxing z jednoho e-shopu, který je pro mě úplně nový a možná i pro vás. Jelikož se hodně píšete o unboxing videa, tak doufám, že vám tímhle udělám radost. Objednala jsem si z e-shopu Urban Revivo, jestli to čtu správně, který mi prostě vyskakoval neustále na Instagramu, prostě nějak jako sponzorovaný příběhy mi neustále vyskakovaly a já jsem si říkala, ty věci jsou docela pěkný, tak jsem mrkla na ten e-shop. Nebyly ani tak drahý, tak jsem si říkala, zkusím si něco objednat a vybrala jsem si tam toho docela hodně a říkala jsem si, že z toho můžu udělat rovnou unboxing video, abych vám tenhle e-shop představila a třeba se vám taky zalíbí. Není to teda, prosím vás, placená spolupráce, ani žádná jiná spolupráce. Normálně jsem si to objednala za svoje peníze. A mám tady dva balíčky, který byl celkem náročný dostat do Česka, protože se zasekly na celnici, jelikož to není evropský e-shop. Nejsem si jistá, jaký to je e-shop. Obávám se, že možná je to z Číny. Se můžu tady rovnou podívat, ale myslím si, že to bude asi z Číny. Teď to tady úplně nevidím. No, viděla jsem, že už i nějaký influencerky ze zahraničí z toho dělali nákupy a byly vždycky moc spokojený. Oni tam mají věci, které jsou hodně inspirované. Nejsou to vyloženě nějaké jako padělky, ani to není okopírovaný, ale třeba brandy jako je Chanel a Gucci mají určitý jako svůj styl a mají nějaké svoje jako prvky, které se hodně opakují a objevují. A na téhle stránce mají takový jako podobný právě prvky, které jsou inspirovaný, dejme tomu, ale není to žádný jako okopírovaný prostě ani nic podobného, to bych určitě jako nechtěla podporovat. Ale má to tam takový ty prvky, že to má jako ten feeling těch značek. Takže jdu si pro nůžky a jdeme rozbalovat. No jelikož mi to otevřeli na celnici, tak to mám celý takovýhle jako zajímavě zabalený. Je tohleto. Tak doufám, že všechno to vyřizování s celnicí stálo za to a že budu spokojená s těma věcma. A pokusím se nic neroztříhnout teda. Tak podařilo se mi všecko vybalit. Budu vám všecko ukazovat i oblečení na sobě, abyste to hezky viděli. A hlavně se mi tenhle e-shop líbil, protože si myslím, že je strašná díra na trhu s e-shopama nebo celkově prostě se značkama, který dělají elegantní, hezký kousky, jako právě třeba dělají tyhle ty zmiňovaný jako velký fashion brandy, jako je třeba Dior, Chanel a podobně. Tak si myslím, dobře, třeba Zara dělá nějaký jako elegantní kousky, je to celkem fajn, ale je to jako takový trošičku mainstream, ta Zara, že si koupíte jedno sako a potom ho má celá republika, ne-li celá Evropa. Ale podle mě je prostě málo hezkých, vkusných, elegantních e-shopů a značek, které jsou cenově dostupný. Ale je mi jasný, že to jako není asi úplně easy, když chcete udělat něco hezkýho, elegantního a kvalitního, aby to bylo levný. Takže rovnou asi začínáme tady první věcí, na kterou se už moc těším. Já se teda přiznám, že už jsem to objednávala před, nevím, možná už jsou to měsíc, dva. Protože chvíli trvalo, než jsem to dostala z té celnice, ještě měla jsem tu objednávku rozdělenou na dva balíčky a i tak si myslím, že tady nebude úplně všechno. No uvidíme. Tak první, tady mám takovejhle svetřík, takovejhle kardigan. Ježiš, je úplně boží. Materiál moc příjemný. Je takový delší, takže si myslím, že bude ideální. Já teď třeba v zimě ráda nosím legíny, takže je fajn, že bude hezky zakrývat jako zadek a tak. A vypadá moc pěkně. Akorát tady koukám, že mají M-ko, i když oni některé velikosti neměli, tak ono to možná nevadí, že je větší. A možná bude tenhle svetřík nosit i jako šaty. Uvidíme, jak moc to bude dlouhý nebo ne. Jo, objednala jsem si tam kalhoty. A jsou to úplně jednoduchý černý kalhoty, které jsou do zvonu? Možná?
Uvidíme, jak budou teda vypadat, až si je obleču. Oni mají takový jako širší nohavice. Co mi tady... Co vidím za velikost? XS. A takovýhle elegantní černý kalhoty se nikdy v šatníku nestratí. Já právě nemám žádný, který by mi hezky padly, takže jsem si tady objednala tyhle a doufám, že mi budou sedět hezky. Objednala jsem si tam ještě takovýhle jednoduchý svetříky. Je, ten materiál je moc příjemný. Takovýhle úplně jednoduchý, je to jako skoro jako tričko, akorát, že trošku teplejší. Je to takový hezký elastický materiál, který se hezky jako přizpůsobí tomu tělu. Velikost mám S. A takováhle hezká petrolejová barva se mi tam líbila. Tak, co tady máme dále? To jsou, myslím, šaty. Já jsem úplně ujetá poslední dobou na zelenou barvu. Takže se mi tam líbily tyhle zelený šatky. Jsou takový jako taky pletený, nebo z takového teplejšího materiálu a vypadají takhle. Ona je to taková jako skoro kohoutí stopa, bych řekla. A jsou děsně roztomilý, vypadají fakt pěkně, doufám, že mi budou hezky sedět. Velikost mám XS. A tuším, že jsem si objednala ještě košili, kterou si dám pod to. Jednoduchá bílá košile, zase basic kousek, který nesmí chybět v žádném šatníku. Elegantní, ženský, protože bílá košile, to je prostě must have. A koukám, že ona je takhle vzadu, tady takhle jako vyřízla. Zajímavý, uvidíme, jak bude vypadat na sobě. Měli tam i spoustu nádherných svetříků a kardiganů. A ježiš, tak ten je boží. Tak ten jsem se obávala, že v té objednávce nebude, protože mi psali, že snad nemají velikost. A měli ho tam i v zelený a v té byl taky boží. Tak jsem chvíli přemýšlela, jestli se ho nemám vzít v zelený. Ale nakonec jsem si říkala, že tohle asi jako unosím víc a je to takový elegantnější. A ten je nádherný. Jako prostě zlatý detaily, zlatý knoflíčky takhle s perličkou, prostě nádhera, nádhera. Velikost mám teda XS dokonce, tak to jsem se obávala, že oni mi snad psali, že nemají, tak to je pecka. Tak nakonec teda mají, tak to jsem ráda. Jo, to je vestička. Ježiš, to je taky boží. Takže takováhle tweedová vesta, světloučka. Je zase taková delší, takže opět prostě vidím nějaký legíny nebo skiny pod to svetřík, tamhle ještě vám ukážu, který by se k tomu asi mohl hodit. Zase krásný, elegantní outfit. Tady mám ještě svetřík, takovejhle krémový, je to vlastně úplně ten stejný, jako se vám ukazovala petrolejový, tak jsem si vzala ještě tyhle světly, protože ty se nikdy neztratí. Jo, a už jsem se řekla, že je tady nemám, ale jsou tady. Tak ještě jsem si objednala jedny kalhoty, ale světlý. Já jsem prostě v poslední době si všimla, že vůbec nenosím džíny, nebo jako málo, a že spíš se jako líp cítím v nějakých jako takovýchhle kalhotech. Takže máme tady kalhoty, ale jejda, trošku se mi zdají veliký. Tak to se obávám, že mi budou velký, no uvidíme. Prostě takovýhle světlý kalhoty, elegantní zase, píšou velikost XS a zdají se mi takhle v ruce velký, tak uvidíme. A mají takový široký nohavice. Teď tady mám černou košili, zase černá košile, další jako kousek, který se nestratí v šatníku, ale ona je taková hodně průhledná a to se mi moc líbilo, protože si pod ní můžete dát třeba nějakou jako černou podprsenku a bude to vypadat neskutečně sexy. Ale ono, já jsem koukala, že ta košile má vlastně přesně jak jsou prsa, tak ta má ty kapsičky, takže si myslím, že by to nemuselo být až tak jako vulgární, že to jako bude zakrývat hezky. Tak uvidíme, uvidíme. A úplně si ji dokážu představit právě třeba k těmhle koženkovým černým kalhotům. Hezky do toho zastrčit tuhle tu košili černou, třeba krajkovanou nějakou podprsenku. A bude to vypadat úplně božsky. Tak tady mám tuším nějaký kabátek. Tak. Tweedovej takovýhle kabátek. Jo, myslím si, že bude fajn, je takový jako oversize, ale je zkrácený, což se mi líbí,
že zase bude fajn právě třeba k nějakým skinny džínům a jenom takovýhle jako kratoučky. Jo, ten je pěkný. Vypadá to, že bude celkem i teplej. No a blížíme se do konce. Už tady mám poslední dvě věci. Tohle jsou šaty a na ty se mega těším. Jak budou hlavně vypadat oblečení. Takže, takovýhle šaty, který vlastně to vypadá, že máte bílou košili a na tom černý takovýhle šaty, ale je to jakoby jeden kousek. A vypadaly tam strašně božsky a prostě originálně a moc se mi tam líbily. Takže jsem si je objednala a jsem strašně zvědavá, až se obleček budou vypadat. Doufám, že budou vypadat podle mých představ. Jinak velikost mám S-ko. No a jsme u poslední věci. A tou je... Nevím, jestli to mám nazvat, asi bundička. Ona je vlastně zevnitř, to skoro je na pocit jako koženka, nebo kůže, ale jako není to pravý samozřejmě, protože ta cena tomu tak nějak jako odpovídala. Nebylo to úplně jakože levný, ale jakože něco tak nějak mezi. A myslím si, že právě to tak nějak odpovídá té kvalitě, že opravdu ty kousky jsou krásný, nikdy netrčejí žádný nitky, je to prostě příjemný kvalitní materiál, i ty střihy jsou krásný. Ještě uvidím samozřejmě, jak mi to bude sedět a hlavně jako originální prostě stylový, elegantní kousky, zase tady prostě knoflíčky a perličkový a tady jako detaily perličkový. A jinak je to taková jakože ovečka, samozřejmě zase je to jako umělý. Ale vypadá to moc pěkně, krásný. No jsem nadšená z těch věcí, jsem ráda, že jsem konečně teda natočila vám tenhle unboxing, protože jsem se na něj chystala dlouho a už jsem se těšila na ty věci. Takže vy jste už viděli věci oblečený na mě, tak sami je můžete posoudit. Co na tenhle e-shop říkáte, určitě na něj mrkněte. Já přemýšlím, že si zase něco objednám, protože ještě se mi tam líbila jedna bundička, ale nebyla jsem si jistá, jestli se mi bude líbit. A pak jsem ji viděla na jedné slečně ze zahraničí, která si ji objednala a vypadala moc pěkně. A myslím si, že tam budou jako obnovovat ty kolekce postupně. Ale není to tak, že tam jako přibývá strašná hromada, prostě každý den. Naopak se mi líbí, že jakoby pomaličku obměňujou, dávají nějaký nový kousky. A mají tam fakt celkem jako originální věci, že si myslím, že úplně v podobných kouscích jako nepotkáte někoho. Takže to se mi moc líbilo, já jsem zvědavá, jestli vám se to líbilo, dejte mi schválně vědět, nebo jestli jste třeba tenhle e-shop už znali. A já se budu těšit u dalšího videa, tak se mějte krásně, ahoj!